Máme tady celodenní vlogísek, takže ráno jsem vstala, vyčistila jsem si zuby, udělala jsem si svoji skincare v koupelně, kterou si dělám každý den. Potom jsem si dala zubní vodu, nějakou tu masku. Tady byla snídaně a šla jsem teda uklízet. Dala jsem prát pračku, klidila jsem kuchyň, obývák a dívali jsme se na Sám doma a ještě tady pokoj jsem si uklidila na stole. Potom jsme měli oběd, takové nějaké čínské nudle a šla jsem si dělat, nebo já jsem šla spíš dělat skořicové šneky, které se mi fakt mega povedly. Takže já jsem si založila YouTube kanál a budu tam dávat ty různé moje vlogísky, takže to budete mít u mě tady na kanálu, potom to budete mít teda na YouTube, dávám sem do popisku, potom jak vyjde večer ten vlogísek, jak se tam jmenuju. Takže tak, ne, už to nebudu dávat na TikTok, protože mě už to celkem nebaví, jako dávat na TikTok ty vlogísky, takže to budu dávat na kanál a přemýšlím, že se založím i Instagram účet, ale to furt ještě nevím, takže. Mně se ten mikrofon, nevím, co s tím je, asi je vybitý, ale říkala jsem teda, že se jdu nachystat aktovku a že se musím jít učit, protože nás Dítr Pančelka zkouší z přírodopisu, jo? Takže tak a budu se prostě tak celkově připravit, potom vám ukážu, jak jsem si nachystala tu aktovku a tak dále. No a potom jsem se šla teda učit a potom byla veča a tady už jsem měla ten svůj relax, kdy jsem si dělala skincare, dívala jsem se na ordinaci, zapletla jsem si culík, ať mám zítra vlnité vlasy a to je všechno, tak čauky!